Tak, co to mu říkáš, Majdaléno? Vidíš, ode dneška jsem vrchním velitelem obce. Je to tak, Patrička? Tak, poslušně hlásím, že je to tak, pane starosto. To bych řekl, Patrička. A pamatuj, že ode dneška bude pro tebe tuhle Majdaléna paní starostová a Lidunka slečna, rozumíš? Ale táto, pomáto se s narozumu. Majdaléno, vol slova, nesnižuj mi autoritu před podřízenými. Patrička, mlčet a nic si neslyšel, jasné? A poslušně hlásím, pane starosto, že je mi to jasné a nic jsem neslyšel. Tak je to správné, Patrička. Inu, máme v obci hodně práce. Musíme zavést pořádek jako řemen, že, Patrička? A poslušně hlásím, že ano. Slyšíš, stará? Totiž, paní starostová, teď tý žebrotě ukážeme, zač je to holoket. Já jim ukážu, kdo je Václav Hrouda, starosta Outrnic. Ukážeme jim, nebo ne, Patrička? A poslušně hlásím, že ukážeme. To koukáš, Lidunko, jaký je tvůj tatínek najednou pán, co? O, děvenko, nenechám ti poplet hlavu tátoviny nesmysly. Počkáme, třeba to tatínka do večera přejde. Stát! Co to povídáš, ženská nemoudrá? Povídám jenom čistou pravdu a nekřič na mě po vojensku. Nejsem Patrička. Jestli se v obci pomátli a zvolili tě starostou, budiš. Ale tady doma budu starostovat pořád jen a jen já. Co si pamatuju? Je to tak, Patrička? A poslušně hlásím, že je to tak, paní Hrou. Totiž paní starostová. Nech toho, Patrička. A ty pojď, Lidunko. Máme ještě spoustu práce. Patrička? A poslušně hlásím, že poslouchám, pane starosto. Tak začneme úřadovat, rozumíš? Poslušně hlásím, že moc nerozumím. Lidé dobří, pomozte ubohému slepci. Poníženě prosím o kousek jídla. Patrička, slyšíš to? Vyprovoď ho. Jen se jeden stane starostou, už má na prahu jebrotu. Pán táto, smilujte se. Dnes je štědrý den. Lidé by k sobě měli mít blíž. Blíž k tobě, ty žebroto? To nemyslíš vážně? Jak to vůbec mluvíš se starostou, ty muzáku? Patrička, tak vyhoď ho. Tak pojďte, dědečku. Musí to být, když starosta poručí, víte? Půjdu sám, nemusíš mě vyprovázet. Jak jsem přišel, tak podejdu. Ale ty, Hroudo, ty si dej pozor, abys jednou nelitoval, že jsi odehnal člověka v nouzi. A právě na štědrý den. Máš štěstí, že už vypadl. Jinak bych ho vyprovodil sám. Do smrti by na to nezapomněl. No, Patrička, jdeme na to. Jdeme úřadovat. A poslušně hlásím, pane starosto, že jsem připraven. Tak. Slyšíš, Lidunko? Zvoní za našeho tatínka. Před rokem jsme strojili vánoční stromeček s jinačí radostí. To jsme byli ještě všichni pohromadě. Nešťastné volby. To starostování vezlo tatínkovi do hlavy a od toho to celé vzešlo. Budeme dnes večer spolu vzpomínat, maminko. Já dnes večer nebudu mít stát ani do úst. Kdyby byl tatínek s námi, jak by mu jistě chutnalo. Ale nejvíc mě Lidunko mrzí, že jsme tatínka nemohli ani pochovat, že se nenašlo ani jeho tělo, ani jeho kosti. Krkonožské lesy jsou hluboké, maminko. Jestli si s Bartličkou sedli někde pod stromem a umrzli, vlci je jistě roznesli po okolí. Ale pojďte si vyprávět něco veselějšího. Mě dnes jen tak něco nerozveselí, Lidunko. Ale pojď, sedni si a povídej. Dnes v noci jsem měla krásný sen. Zdálo se mi, že se tatínek
vrátil i s Patličkou a u nás se konala velká hostina. Stůl se jim prohýbal, byla u nás celá Patličkovic rodina. To byl opravdu zvláštní sen. Jenže sen je sen a skutečnost je skutečnost. A ta vůbec není tak dobrá, ale aspoň ve snu se ti tatínek vrátil. Ale to není všechno, maminko. V tom snu stál uprostřed místnosti malý stoleček. Maminko, držte mě, to je on. Doopravdy? Tohle ani není náš stoleček, kde se tu mohl vzít. Vždyť bylo zamčeno. Opravdu, je to ten stoleček, co jsem viděla ve snu na té hostině. Byl plný jídla a když Patličkovi v kluci snili poslední trnici, Patlička vstál, takhle uhodil do stolu a řekl: stolečku, prostři se. Do pána Jána, Lidunko, podívej se, tam se dějou zázraky. Je to zrovna jako v tom snu. Ženo, dítě, jestli nemůžu, odpusťte mi, ulepším se. Pro pána Jána, co se to dnes děje, to je tatínkův duch. Snad nám přišel poděkovat, že jsme za něho dali zvonit. Proklínáčka ženské, dejte mi honem napít, nebo dočista vypustím duši. Lidunko, honem, vodu. Proklínáčka, hroudo. Václave, jsi to ty? Jak jsem vypadl z té hospody, popadl jsem koníka a honem domů. Ani jsem si nevšiml, že má pod tlamou přivázaný pytlík s obsem. A když jsem přijel domů, kluci zaopatřovali koníka ve stráji a já se vítal se ženou. A v tom přibyl ten nejmladší a hlásil: tatínku, tatínku, já jsem se chtěl s koníčkem pomazlit a on má na krku nějaký pytlíček. A on je strašně těžký a cinká to v něm. Tak já jdu do stáje a co vidím? Místa ovsa jsou v tom pytlíku samé zlaťáky. I to vám ze srdce přeju, Patličko. Vy jste poznal dost, teď aspoň pomějete. A děkuju, paní mámo. Tak tedy, pane starosto, ten úřad pokládám ne proto, že bych spěchl, ale proto, abych uvolnil místo někomu, kdo to bude víc potřebovat. Já to už mám dost. Ale trochu s námi dnes pojíte, Patlička, ne? Podívejte, co nám nadělil Krakonoš. Opravdu není tak zlý. Jsem spravedlivý. Aha, to je ten stoleček. A podívejme, tuhle na něm je připíknuté nějaké lejstro. Ukáž? No, ano, ale prosím tě, Lidunko, přečti tu cedulku. Víš, my tuhle s Patličkou, no, jak bych ti to... No, my totiž nebyli zrovna ve škole, když se učila písmenka, víš? Hodné Lidunce k Vánocům naděluje Krakonoš. No, pane, bez tak jen kvůli tobě, ty moje holubičko se mnou Krakonoš zatočil hůř. Lidunko, pěkné jméno, jen co je pravda a zasloužíš se ho. Já vždycky říkala, že konat dobré skutky se vyplatí. Patlička dostala jmění, Lidunka stoleček, který na dosmrti zbaví starosti sídlem. Jen ty hroudo. Ne, ne, ne. I mě dal Krakonoš dobrý dar. Dokonce hned dva. Výpras a rozum. A navždycky mi vzal moji píchu a lakotu. A když je štědrý a spravedlivý Krakonoš. Tedy, táto, takhle moudře si neprohlubil už moc a moc let. Vy? Vidíte, i já nakonec dostala pěknou nadílku. Dostala jsem pod stromeček hodného muže. A oudrnice dobrého starostu, ať je štědrý a spravedlivý Krakonoš. Stolečku, prostři se. A zase nic. Ale starosto, zapomněl jste na tohle. Stolečku, prostři se.